Bára Špotáková vyhrála druhou kvalifikační skupinu hodem za 60 metrů. Báro, jaká byla ta kvalifikace? Byla naštěstí pohodová, jednoduchá, cítila jsem se dobře už v rozcvičení, což je vždycky pozitivní, že pak věřím, že s tím prostě já vždycky něco udělám, takže ten hod nebyl až tak povedený, věřím, že tam je ještě nějaká rezerva. Máme to za sebou, jsme tam tři, což je skvělý a hurá na finále. Jde člověk do té kvalifikace přece jenom s něčím jiným, když ví, že se neháže až tak daleko a že nemusí hodit třeba 60 metrů? Jako neměl by tam jít s něčím jiným, ale určitě to v hlavě trošku má. Ale já jsem prostě věděla, že když ten hod udělám ten svůj, takže to přes těch 60 musí letět. Jako no. Takže jako, že bych si řekla hodím jenom 58, to zase tak není. No. Vy jste říkala, že se těšíte na tu podporu, kterou tady budete mít na finále, ale podporu jste měla už na té kvalifikaci. Jaké to bylo? No úžasný, jako ty známý tváře, prostě krásně jsou tady vidět ty lidi, ne až tak slyšet, protože ten hukot je tam veliký, takže konkrétní lidi neslyšíte, ale už i teďka to bylo prostě hrozně příjemný. Další velké finále před vámi, s čím do něj půjdete? No budu se snažit nějak tak stejně jako dneska, možná snažit se prostě jít víc líp do toho prvního pokusu, no to se mi tady úplně nevydařilo a to byl ten plán, takže ten první pokus, no, by bylo hezký trefit lépe. Děkuju a ať se to povede. Děkuju moc.